Dobrý den, já vás vítám u dalších novinek z parfumerie. Dneska tento díl bude poměrně krátký a kombinovaný, nicméně máme tu jednu novinku od firmy Blauer. Je to pánská novinka, je to kořeněná sportovní vůně, je to toaletní voda. Novinkou v prodeji se stává Moschino Toy 2 Bubblegum. Je to dámská vůně, je hodně sladká a opravdu vůně žvíkačky k tomu patří. Další novinkou v prodeji je Versace Eros parfumovaná voda, což je navazuje na svou oblíbenou předchůdkyni toaletní vody. Nově jsou už v prodeji vánoční kazety od různých značek vůní. A aby toho nebylo málo, dorazily nám ještě kazety i s pečující kosmetikou. Ve většině z nich můžete nalézt pěnu do koupele, sprchový gel, ale třeba u této první i taktéž sůl do koupele. A úplnou novinkou jsou tyhle ty čtyři dětské kazetky holčičí, kde většinou se skládají z pěny do koupele, případně sprchového gelu. Některé mají u sebe ještě navíc balzámy na rty, zde zase sůl do koupele a konfety do vany. A to je pro dnešek z takových drobných předvánočních novinek vše. Budu se těšit příště.